před úřadem i na širokém chodníku. Vladislav Limberg kvůli zelenému zákalu vůbec nevidí od svých 16 let. Špatně zaparkované kolo nebo jiná nepředvídatelná překážka může být pro něj i pro většinu jiných handicapovaných lidí velmi nebezpečná. Zrychlím a stane se mně, že teda buď tady do toho nebo do něčeho jiného, tak nějak aspoň trochu narazím. Jo. Ten, kdo to kolo odkládá nebo si ho půjčuje, by měl přemýšlet o tom, kam ho vlastně vrací, že půl metru může být rozhodující pro to, jestli se o to pak někdo přerazí, případně jestli vozíčkář projede a podobně. Stanoviště sdílených kol jsou koncipována tak, aby nikde na chodníku nepřekážela. Uživatelé je ale musí správně zaparkovat. Kdyby například tento student popojel s kolem o metr dál do určeného stanoviště, chodník před Jihlavskou vysokou školou polytechnickou by zůstal zcela volný. Tady na chodníku, když něco trčí, zadní kolo od bicyklu například, to je pro mě překážka, která může být zrádná. Stejně tak myslet na to, že když po mně pojede vozíčkář a půl chodníku zaberu kolem a nechám tam štěrbinu, kde sotva se protáhnu sám jako zdravý člověk, tak ten vozíčkář nevstane z toho křesla a nepopondá si to kolo. Vozíčkáři, stejně jako jihlavské organizace pro nevidomé, nyní ve spolupráci s radními Jihlavy řeší přesun nebo úpravu některých stanovišť sdílených kol a zároveň se angažují v osvětě veřejnosti. Prostě aby to co nejméně nebo pokud vůbec nějak nezasahovalo do toho chodníku, aby jako to nějak nepřečuhovalo, no, když to řeknu tak. No. Někteří neukázněný borci jezdí po chodníku docela rychle a člověk se lekne, neví, kde z té strany ho má čekat. Jo. Spíš je problém trošku být zodpovědný a vůči lidem trošku i slušnej. Je kolo, nebo co to je? Kolo.